Krásný dobrý den, dámy a pánové. Je tu jaro, s ním jarovín rose, dny v růžovém a samozřejmě spousta skvělých růžových vín a frizante, které vám budeme na dnech v růžovém ukazovat. Šampionem soutěže jarovín rose se stal Pinot Noir, nebo chcete-li rulandské modré, 2020 Claret ze Znovínu Znojmo. Podívejte se, jak nádherně čirý, zlatavě žlutý může být Claret, když se to umí vyrobit. Víno je to fantastické, s velmi jemnou, decentní vůní, plnou sušeného ovoce, meruňky, broskvičky, do toho kvetoucí ovocné stromy. Chuť svěží, zralá, nazrálá, velmi příjemná, do těch ovocnato květnatých tónů se nám přimíchává selské máslíčko, taková ta krásná, jemná, decentní báze střední plnosti a v závěru stále svěží, dynamická kyselinka. Co víc si na léto můžeme přát, než takovýhle krásný, svěží, dospělý Claret. Tak přijďte na Dny v růžovém, já tam budu a budu se na vás moc těšit.